Opakování, sčítání a odčítání, strana 8. A než se pustíme do třetího cvičení, podíváme se na žlutý rámeček. Co pak tady máme opakovat? Aha. Tady máme opakovat sčítání a odčítání, ale sčítání a odčítání celých desítek. Takže na co si tady dáme pozor? Abychom příklad 26 plus 10 nezaměnili s příkladem. 26 plus 1. Tady přičítáme jednu jednotku, čili je to 27. Pozor, tady přičítáme jednu desítku a musíme to přičítat k desítkám. Čili 26 ukazují na číselné ose, ale ne jedna, ale celá desítka. 36. 26 plus tři desítky, čili plus 30. Při počtu k desítkám 56. 26 plus 50, ne plus 5. Plus 5 desítek, čili desítky k desítkám 76. To samé, pozor, u očítání 87 minus 10 nezaměníme minus 1 to je minus jedna jednotka a odčítáme od jednotek. Čili tady by to bylo 86, jenže odčítáme celou jednu desítku. 87 ukazují na číselné ose, ne minus jedna, ale minus 10, 77, 87 minus 4 desítky, minus 40, od desítek 47, 67 minus 60, 6 desítek odečtu, rovná se 27. Čili ještě jednou ukážu: odčítáme od desítek, sčítáme, přičítáme k desítkám. Pokud odčítáme nebo sčítáme celé desítky, tak se podíváme na to třetí cvičení. Přečteme si jeho zadání, vypočítejte, zakroužkujte součty, abych nezapomněl, které jsou menší než 70. Takže si ukážeme první dva sloupečky. 34 plus 10. Přičítám celou desítku k desítkám. Takže jednu desítku jsem při, přidal 44. 34 plus 40. 3 plus 4 desítky, 7 desítek a ta čtyřka se nehla, 74. 34 plus 60, 94. Ukázka sloupečku B, čili 65 minus 10. Od desítek odečítám 6 bez jedné, 5, čili 5 desítek mi zde zbude a s těmi jednotkami se vůbec nic nestalo. 55. 65 minus 30 od desítek 35. 65 bez 50 od desítek 15. Tak, ukázky. Máme zakroužkovat součty. Součet je výsledek čeho? Sčítání. Takže bude se to týkat sloupečku A, sloupečku C a sloupečku E. No, a co? Menší než 70. Takže z našich příkladů tomu odpovídá pouze výsledek 44. Rychlé řešení. Máme tyto příklady. Dobře, výborně. Takže vy dopočítejte celé cvičení a pozor. Přičítáte a, sčítáte, přičítáte a odčítáte celé desítky, čili. Od desítek nebo k desítkám. Je to jasné? Tak fajn, dejte se do práce.